Tak, Bobe, do práce. Na pracoviště. Soustřeď se. Píchej mě. Fajn. Bože, ty jsi dobrý. Bože, myslíš si, že jsem dobrý? Jo. No tak já jsem dobrý. Já jsem zvíře. Vlk. Nenasytnej vlk. On se tak snaží. Plenící od věku pláň. Musíš aspoň sténat, Helenu. Vyráží na lov. Zmocnit se svý ženský. Plenit. Tomu říkáš sténat, Helčo, ještě jednou. Drancovat? Jo. Co pak jsem Fred Flintstone?